Filtrování projektů po ukončení výzvy. Po ukončení výzvy vždy MAS zkontroluje, které projekty byly do dané výzvy zaregistrovány. Filtrovat můžeme buď přes záložku projekty, detail projektu, nebo přes výzvy IN, detail projektu MAS. Výzvu můžeme filtrovat buď podle názvu výzvy IN, nebo podle čísla výzvy. Filtr vždy aktivujeme stisknutím tlačítka Enter. Jednotlivé sloupce si můžeme pro vlastní přehlednost ve formuláři různě přesouvat, tak, že na sloupec klikneme levým tlačítkem, podržíme a sloupec přesuneme, po přesunutí pustíme. Jestliže chceme do jednoho sloupce zadávat více filtrů, použijeme svislítko. Svislítko se dělá pravým altem a dvojitým V. Poté můžeme zadat další filtr projektu. Opět aktivujeme stisknutím Enter. Jestliže si chceme daný filtr uložit, to je tento filtr chceme používat vícekrát a nechce se nám nastavovat tento filtr při každém použití formuláře, v pravé části klikneme na ozubené kolečko a dáme uložit konfiguraci formuláře. Zadáme název této konfigurace a zaklikneme zobrazit v navigačním stromu. Poté dáme tlačítko OK. Poté vždy, když otevřeme danou záložku, tak se nám po najetí na záložku detail projektu MAS v pravé části objeví naše vlastní filtry. Na ten, když klikneme, tak se nám vždy objeví náš filtr. Nemusíme tudíž zadávat filtr pokaždé znovu, ale můžeme si jednotlivé filtry a konfigurace formuláře ukládat.